Dnešním den končí týmu suchá příprava. Na co jste se v jejím rámci letos zaměřili převážně? Tak ta příprava je rozdělená na několik bloků. Každý ten blok je určitým způsobem specifický. Samozřejmě jde nám o to, aby jsme na tom byli silově dobře. To je jedna věc. Chceme zapracovat na tom, aby jsme brali ohled na zdravotní aspekty té specializace hokeje, to znamená kompenzační cvičení a průpravní cvičení k tomu, aby jsme předcházeli zraněním. A samozřejmě jde nám o to, aby jsme byli rychlí a dlouho jsme vydrželi. Takže ty bloky jsou rozvržené na několik jakoby, sektorů a ty se postupně plnějí. Máš jsi jeden z hráčů, kteří nakladně působí už delší dobu, právě vám končí suchá příprava, tak jaká byla ta letošní, v čem byla třeba jiná než ty předchozí, který jsi tady zažil? Já myslím, že tam akorát Miky zařadil pár nových cviků, jinak si myslím, že byla víceméně stejná jako poslední 3 roky, co s ním trénujeme. Byla to příprava extraligová, příprava na extraligu, jak tohle se třeba promítá do té nálady nebo celkově do těch cvičení? Tak já nevím, tak všichni se určitě těšíme, ale jako makání bylo stejný, ne? Ale i něco navíc, takže já myslím, že budeme dobře připravený a zbytek připravíme na ledě. Takže Berny, tvoje první příprava s kladenským a mužstvem, tak jaký je tam ten rozdíl třeba oproti tomu, co jste zažívali v mládeži? Tak myslím, že ten rozdíl je určitě v přístupu, protože ten přístup jako nás mladých v juniorce a pak tady, když přijdeš mezi dospělí, tak to je úplně něco jiného, že jo. Prostě se jdeme všechny tréninky naplno, že jo, úplně jiný přístup i od trenérů k nám a myslím, že určitě posun tady v tom, no. Vás je mladých hodně teďko v přípravě, tak asi je to i pro vás jako lepší, že nejste tam proti těm mazákům, nejsi třeba jediný, jaký je tohleto, jak tohleto vnímáš? No určitě, jako když přijdu do kabiny, že jo, tam plná kabina nás mladých, tak je to určitě lepší, že jo, mohl si s kým co říct, jako nejsem tam jak nesedím a čekám, než se mě někdo něco zeptá, že můžu si s klukama popovídat, tak to je úplně v pohodě. No. A jinak i se staršíma hráčema rozumíte si, je všechno v pohodě? Jo, tak nějaký ty srandy tam určitě jsou, ale jako myslím, že se ke mně chovají jako k nám určitě dobře. Jaká už je teďko natěšenost na let? Přece jenom hráči se na to vždycky těší po suchý přípravě. Jo, tak na ten si myslím, že se těšíme všichni a teď budeme mít volno nějaký, dostali jsme individuální plány a pak na to vlítneme na let, no. Je tu řada hráčů, kteří už v minulých letech základnou hráli, takže jsou asi na tu přípravu tak nějak zvyklí, ale je tu i hodně mladých kluků, tak jak jste byli s nimi spokojeni, jak to zvládli? Tak kluci se s tím postupem času poprali docela dobře, samozřejmě pro některé je to náraz, někteří jsou z toho vykulený, koukali na to, na ty věci trošku jakoby s aspektem, báli se, co přijde, na druhou stranu se rychle otrkali a mnozí nás spíše pozitivně překvapili, takže myslím, že se s tím poprali dobře a otázka je samozřejmě, jak to s užitkou na ledě. Hráči teďko čeká volno, tak jaké úkoly jste si pro ně připravili vlastně během toho, aby zase se připravovali i dál? Tak někteří dostali normálně individuální plány, to je potřeba samozřejmě něco doladit, tam, kde bychom si nebyli úplně jistí s tím, že je to na úrovni, kterou my potřebujeme, a ostatní dostali instrukce, co a jak dělat, aby vlastně to, co teď nabrali, nějakým způsobem nešlo úplně na nulu, ale udržovali se tak, aby to okamžitě mohli použít v přípravě. Hráči absolvovali i 3 fotbalové zápasy, jeden vlastně teprve čeká, tak jak třeba tohle to vnímáte jako takový doplněk suché přípravy? Já to hodnotím vždycky pozitivně, protože ty kluci jsou spolu a vytváří spolu nějakou atmosféru, něco spolu zažívají. Je to změna z toho stereotypu, z toho hokeje a pořád, když je venku hezky a chcete si kopnout, tak pořád je to hezký sport, tak nevidím v tom vůbec nic špatného, vidím v tom jenom pozitiva.